Tak já to spokoj, co se ty honí hlavou, když to tady vidíš teď. Jako bych byl upřímný, jo, já mám z toho vnitřní radost, ale na druhou stranu už přemýšlím, co bude dál, jo, a je to, nemám moc dní, protože mám některý hráče pod obcí, chcem se rozhodnout do zítra, takže ono opravdu to není jednoduchý mít víc věcí najednou, jo, takže a hlavně já jsem to nemohl udělat dřív, protože jsem nevěděl, jakou soutěž budeme hrát, jo, takže a není to jednoduchý, nebude to pro mě to teprve začíná, jo, a hlavně chci, aby se postavili ten nejlepší mančaft, který můžeme postavit do příštího roku a samozřejmě cíl jasný, zachránit se. Už takhle mluvil i před doma lety, že po postupu, že už jsi měl hlavu extra lidi, a ty si tam chcete udržit další dobu, než zase jenom na rok, jako pro tebe, jako pro majitele. Tak samozřejmě by to mělo být o něco jednodušší, protože věřím, že nám zůstává generální partner Kaufland a věřím, že díky němu budeme hrát důstojnou roli a já udělám pro to maximum, aby se postavili to nejlepší mančat, jaký můžeme postavit. Máte čas startu užívat ten postup teda? Upřímně, je mi 50 let a během své kariéry jsem vyhrál spoustu utkání a prohrál jsem spoustu utkání, takže a samozřejmě mám radost vnitřní, ale na druhou stranu já už musím přemýšlet, co dál, jo. Já už jsem, pro nás jsme se bavili s Plekem, já říkám, ale za stavu 14 jsem přemýšlel, jak to složíme na příští rok, když dělali na 4-2, jsem přemýšlel, jak to budu skládat, znova, jo, takže, jo, to je, během 20 minut já už měl několik sestav v hlavě. Tam jak tě zatrnulo, právě za to stavu 4-2, musel si nějak uklidňovat ten tým po pauze, třeba. Co si budeme namlouvat, jako, upřímně, já jsem to říkal do televize, já jsem myslel, že to zvládneme líp, že 7 zápasů dát nebudeme a oni nás překvapili první 2 zápasy doma, my jsme do té doby prohráli 1 zápas doma, jo, takže hráli jinak, hráli uvolněně, hráli opravdu dobře proti nám tady doma, my jsme s nimi měli samozřejmě největší problémy, možná větší než s některými extraligovými týmama minulý rok. Takže nám hrozně zatápili jedna ze stavu 4-0, což bylo ohromný štěstí, že jsme využili to momentum, kdy prostě se nám podařilo 1, 2, 3 góly, kdy oni z toho byli, se dá říct, v šoku, jo. A protože počítali s tím, že to bude vyrovnaný do konce, my jsme toho využili, to byl klíčový moment, že jsme dali na 3, na 4-0, pak jsme si to trochu stížili tím jedným gólem a myslím si, že kdybychom utržili 4-0 do druhé třetiny, a tak to bylo úplně jiný. Nakonec se jim podařilo, ještě měli přesilovku a zatápili nám do konce. Jo. Kdyby dali, tam měli některé šance, dali v řevno, kdyby dali na 4-3, možná jsme ještě teď hráli. Vy jste dneska znamenali to pravidlo, že vítězí po každého stojící tým. Předešeli jste nad tím, uvažovali jste, čím to bylo, nebo jak to bylo? Jako paradoxně nám vyhovovalo větší hřiště proti ním. A i když, kdyby mi to někdo řekl před sérií, tak bych tomu nevěřil a já jsem zastáncem malého hřiště a myslím si, že to hrajeme dobře a nakonec jsme měli obrovský problém a i dneska, kdyby to nebylo 4-0, tak to je jako, možná ten výsledek byl úplně jiný a možná tady stál úplně někdo jiný. A takže opravdu. A já si myslím, že už ani nechci bejt. Mě už to stačí, ono jako bejt slavný v České republice, ono to není moc velká výhoda. Máš docela hodně nepřátel. Co ti fanoušci tady na stadionu? Byl to velký faktor plus? Já vím, že to bylo velký. Jako upřímně, jako. My jsme fakt, ten svět se trochu zblázil a jako, OK, bod. Jako jestli si někdo myslí, že pro hráče, který hrál celý život před 20 tisíci lidma, fanouškama, jo, i minulý rok, kdy bylo pořád vyprodáno, že 250 udělal nějaký rozdíl, tak je blázen a v životě nikdy nehrál hokej. Jo. A upřímně, já jsem to nechtěl, a to říkám upřímně, protože je hrozně problém, s tím musíš mít spoustu věcí k tomu, abys to vůbec zařídil. Jo. Ale zase na druhou stranu nám bylo řečeno, že to pomůže, pomůže to kultuře, pomůže to sportu, pomalu se to uvolně, děti začnou chodit do školy. A já bych nikdy nečekal, že se to obrátí proti nám, ale je to takový hon na čarodějnice, prostě je to módě teď konit proti Kladnu a Jágrovi, takže. A nám to nevadí, já jsem na to byl vychovávaný od malička, já byl na to upozorňovaný,
Takže já jsem na to zvyklý, ale není to samozřejmě příjemný provoz. Čím myslíte, že to je, že je v vodě být protikladnou Jágrovi? No tak... Já mám na to svůj pohled, ale tak mi to připadá, ale jako mě to osobně nevadí. Jo. Já hlavní důvod pro mě je, proč hraju hokej, je ten, že mám nějakou zodpovědnost vůči klubu, kdybych ji samozřejmě neměl, tak tady nelítám po tom ledu, protože sám sebe strapňuju, se dá říct, jo, protože očekávám od sebe daleko víc, chci pomoct víc a nemám na to, jo. Ale vím, že když odejdu, tak odejde spousta partnerů a možná klub zanikne, jo. Takže já nemám na výběr, jo. Takže, ale ty lidi to nechápou, ale mě to je víceméně jedno, protože důležitý je, že ty lidi, kteří o tom vědí, jsou za mnou a jediný, kdo mě bude v životě soudit, je Bůh a ne tady ty lidi. Ty jste to naznačil, takže nekončíte. No tak já ani končit nemůžu, protože máme tam skoro prodaný Winter Classic, takže, ale jako upřímně, sám vím, že musím být daleko lepší. Jo? Musím být lepší, aby jsem pomohl týmu, musím být lepší, aby jsem pomohl Plekimu. Ale já věřím, že to ve mně je. Tam jde jenom o to prostě trénovat a věnovat se tomu trochu víc. Samozřejmě nepřibrat, ono hrá ze 120 kilama, to ne, v 50 letech to není, to není nic jednoduchého. Lákadlo, tak samozřejmě to je zodpovědnost. Zodpovědnost. Věřte mi, že to není jednoduchý, když během kariéry prostě většinou jsem měl pocit, že kdykoliv chci dát góla, jak ho dám. Trénoval jsem na to od malička, jsem třel 6 hodin denně. Jo, a najednou prostě to nejde. Jo. A lidi to pořád očekávají, nebo některý lidi to od toho očekávají. To je asi ten nejhorší pocit, když lidi si myslí, že můžeš a ty víš, že nemůžeš, jo, a ty to ani nemůžeš říct, protože jim nechceš brát ty iluze, takže. Ale udělám maximum pro to, aby jsem se nějak připravil. A nenahraditelné, a kdyby tady nebyl Pleky, já to nemluvím jenom o minutách, který strávil na ledě, i mimo led, jo, a neskutečné zkušenosti, samozřejmě to je člověk, který než teď Pleky jede na dovolenou a zaslouží si ji, protože díky němu jsme bylo obrovskou velká část toho, že jsme postupili, jo. Ale samozřejmě musíme si ještě sednout a probrat to, co dál. Ty jsi, Jardo, v kariéře zažil fakt toho spoustu, je to teď pro tebe výjimečný v tom, že jsi zároveň majitel, zároveň hráč, přece jenom, že tu zodpovědnost cítíš teď jinak víc? A ono je asi těžké o tom mluvit, protože já nevím, jestli to někdo pochopí, protože to ani nejde pochopit, kdo to nezažil, tak to ne, já nevím, jestli to někdo, jestli stračená, když hrál, ono to je hrozně těžký pochopit, jo. Jo. A tam je i druhá strana mince, že já bych ani nechtěl být v té pozici, který jsem, ale já prostě nemám na výběr a dokud můj otec bude dýchat a dokud bude vnímat, tak to beru jako moji zodpovědnost, protože on to držel 20 let, jo, takže jako syn by mi to bylo trapný, kdybych to opustil a neudělal pro to maximum. Takže to je asi obrovská úleva, ten dnešní zápas, jo, tady jste vlastně byli na hraně. Asi na druhou stranu je to život a ze životem přichází porážky a vítězství. A samozřejmě ten zápas se mohl vyvíjet úplně jinak a možná bychom tady se bavili, já bych řešil úplně něco jiného, řešil bych existenci klubu. Takhle jsme se trochu nadechli, věřím, že se ta atmosféra tady v České republice díky tomu koronavirusu trochu uvolní a že příští rok budeme moc rád před našimi fanouškami. Jak to vypadá se stadionem právě? Víš to? To je další věc, na kterou jsem zapomněl, takže děkuji, že jsi mi připomněl další problém. A to bude další problém, protože budeme začínat samozřejmě na hodně zápasů venku a ta rekonstrukce bude trvat 5-6 měsíců, takže... Ale je to potřeba, je to v havarijním stavu a už to nešlo dál odkládat, takže...
musíme to nějak vymyslet a jak budeme dál pokračovat. Samozřejmě další problém je s tréninkama. Máme tady dva kluby, tady mládež je tady 22 klubů. Takže a bude to náročný pro celý klub. Budeme muset jezdit dál i na tréninky ven v okolních městech, kde v okolních zimákách. No, děkuji, že jsi mi to připomněl. Budu se mi líp spát. Bude potřeba posílit více třeba lety, kde mají dalšího vědního ostra? To je dobrá otázka. Samozřejmě my jsme nečekali v té době, když jsme podepsali Austina, že bude tak dobré. Jo? Většinou to je taková loterie, že někdy se trefíš, někdy se netrefíš, protože ty hráče nikdo nezná. Možná nemají dobrý čísla, protože nedostali tu příležitost. Ale to samé je i o hráčích ze šance ligy. Jo? Zrovna namátkou Kotala, který vlastně byl celou dobu v šance lize a dostal šanci Boleslavy a byl to jeden z klíčových hráčů, jo, takže někdy opravdu to je jenom o těch příležitostích, najít toho správného hráče a dát mu tu šanci, protože nikdo mu ji předtím nedal. A to je na náhodě, no. Já to ještě poslední, jak tady vyvolávají to tvé, no pořád tě to těší, dělá ti to i po těch letech něco zvláštního, nebo že to je tady nakladně, po postupovém zápase, vyvolávají tvé jméno, nebo už... A ono už to nikde jinde není, jo. A ještě tady mám asi 17 nebo 19 fanoušků, je to dobrý.